podvečer, já vás tady vítám, to je krásné, že se nás tady tolik sešlo při této krásné příležitosti, jak jsem psal v pozvánce, kterou se někteří z vás dostali. Dle mých habých vědomostí se jedná vlastně o první boží muka, která zde v tomto okolí byla postavená po více jak 70 letech. Myslím, že to je krásné, protože boží muka je něco, co Frýdlantsko určitě symbolizuje. Jsou to takové ty drobné stavby, které zde vyrůstaly od 18. století v hojném počtu, aby ve stoletím 20. byly bohužel našimi spoluobčany hromadně devastovány a likvidovány. A já jsem strašně rád za to, že došlo vlastně k té změně a že se opět začínáme o tyto památky, které vlastně jsou spojeny s naší kulturou, s naší civilizací a s námi samými, protože jsou to místa, kolem kterých chodíme, u kterých vzpomínáme nejenom na naše blízké, ale prosíme často i o pomoc, když nás něco trápí. No a jsou to také ta místa, která jsou důležitá pro poutníky, kteří vlastně přichází do tohoto kraje s nějakým smyslem, a to je především to, aby došli toho cíle Hejnic, chrámu navštívení Panny Marie. Tato boží muka, která vlastně nechal postavit pan Brigeman, který nejenom, že nechal postavit tato boží muka, ale i díky němu vypadá tato budova, ta budova za ní, tak jak ji dnes vidíte. Mnozí z vás si pamatují, že ten stav těch budov nebyl nijak dobrý před 20 lety a více. A pan Brigeman taky, když vlastně přišel sem do České republiky, nebo sem do Raspenavy, když se sem přistěhoval, tak byl první, který vlastně začal dávat dohromady tu poutní cestu a do dneska, do dnešní doby se stará o ty obrázky, které pokud sejdou, tak je nechá znovu obnovit a namalovat, a díky němu nejenom my, ale i ti, kteří sem přichází, vidí, že se tady o to dílo našich předků staráme. Když za mnou přišel minulém roce, že bych chtěl nechat tady v penzionu nebo u penzionu postavit boží muka, tak mi to přišlo jako úžasný nápad. A musím říct, že jsme hodně o tom diskutovali, hodně jsme přemýšleli, co bychom zde měli postavit. Tak samozřejmě, že byly nápady typu repliku nějakých božích muk, která tady v okolí najdeme. Potom jsem přišel s nápadem postavit zde takový ten bavorský Feldkreuz, tedy taková dřevěná boží muka s korpusem Krista, která vydáme v Bavorsku. Ale nakonec jsme zamítli jak tu repliku, tak jsme zamítli tu bavorskou tradici. Ještě jedno slovo k tomu nápisu. Odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Das war die Idee von Jan Heise. To byla moje idea. Und das hat mich erinnert an den Versöhnungsbrief, den 1977 die polnischen Bischöfe an die deutschen Bischöfe geschrieben haben. Upomnělo to pana Brigemana na dopis polských biskupů, který poslali v roce 1977 německé biskupské konferenci. Und darin stand, wir gewähren Verzeihung und wir bitten um Verzeihung. A v tomto dopisu stojí, my odpouštíme a prosíme o odpuštění. A tento význam by i rád vlastně naplnil vůči českému národu. A teď prosí Pavla, aby kříže požehnal. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi.
Čtení z listu svatého apoštola Pavla Filipanu. Kristus Ježíš, ačkoliv má božskou přirozenost, nic nelpěl na tom, že je rovný Bohu, ale sám sebe se zřekl, vzal na sebe přirozenost služebníka a stal se jedním z lidí. Byl jako každý jiný člověk, ponížil se a byl poslušný až k smrti, a k smrti na kříži. Do toho také Bůh povýšil a dal mu jméno nad každé jiné jméno, takže při Ježíšově jménu musí pokleknout každé koleno v nebi, na zemi i v podsvětí a každý jazyk musí k slávě Boha Otce vyznat, Ježíš Kristus je Pán. Slyšeli jsme slovo Boha. Znamením lásky, která miluje až do krajnosti a pokládá život za své přátele. Ať v kříži neustále objevujeme pramen síly a moudrosti, aby náš život přinášel stále hojnější plody víry, naděje a lásky. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Jsem se tak koukal jenom kratičké slovo na ten kříž, na tu jeho polohu. Také jsem si to spojil s hospodou. Tak jsem si říkal, když někdo půjde do hospody, koukne se na kříž, tak ho to nakoupil svým křížem. Prosme ho s důvěrou a volejme: Kriste, veď svou církev, aby tě následovala cestou oběti, poslušnosti a pokory. Prosíme tě, vyslyš nás. Kriste, poslušný k smrti, nauč nás trpělivě a statečně naplňovat vůli nebeského Otce. Prosíme tě, vyslyš nás. Kriste, Boží beránku, dej nám, ať jsme vytrvalí ve víře i tehdy, když máme pro víru přinášet oběti a přijmout kříž. Prosíme tě, vyslyš nás. Ukřižovaný Kriste a vzkříšený, vlej do lidských srdcí svou lásku, abychom žili v pokoji a slavili tvé jméno. Ať teď zazní ta slova modlitby, kterou nás Pan Ježíš naučil, ta slova, jejich část je napsána právě tady. Můžem česky i německy. Ale bajde právě. Otče náš, jen si na nebesí, posvěd se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Takže to je taková